Tak, my jsem vás chtěla zeptat na pár otázek a jako první to bude asi o Zelené hoře. Tak, vy si víte, kdo koupil zámek Zelená hora? Nevím, nejsem zdejší. Je to město Klášter. A... Jo, takhle je to myšleno, já myslela, že přijmu majitele. Takže myslím. A možná víte, jaký film se tam natáčel? Černí baroni. Ano, výborně. Výborně. A ještě bych se vám mohla dát jednu. Vážil se k ní nějaké legendy, nebo jaké, jestli byste nevěděla? Legendy o svatém Jiru Nepomuckém. To taky. A jsem byla jedna s takovým dítětem, kde tam byl odděn od jeho matky. Ježiš, tak to nevím teda. Se přiznám. Až takovou zajímavost, kde jsem se věděla, kde je otevřena? Kde je otevřena Zelená hora? Mm-hmm. Většinou v letě. Ano. O víkendu. Jo. Dobře, děkujeme za váš čas. No, děkujeme. Taky, nashledanou. Já si asi něco koupím. Běhat, skákat, skotačit, létat. To děti vážně baví. A nejlepší je to na Rákosníčkově dětském hřišti. A srdečně vás vítáme, hata pata, to zase lítáme, od rána do noci, chutáme ti pomoct. A srdečně vás vítáme, hata pata, to zase lítáme, od rána do noci, chutáme ti pomoct. Srdečně vás vítáme, paťa, paťa, to zase lítáme, od rána do noci. To byl hlavní hvězda. Rekordér. Jednu otázku. Dvě. Tak, víte, kdo odkoupil zámek za náhora? Netuším. Je to Klášter. Obec Klášter. Ano. Já jsem si to myslel. A jaký film se tam natáčel? Černí baroni. Ano. Výborně. Děkujeme, tati. Učíme se učit reportáž. Jo, my se možná zeptat na dvě nebo tři otázky. No. Kolik měl hvězd kolem hlavy Jan Nepomucký? Jo, 7. 5. 5. Nevadí. Kým byl umučen? To nevím. Tak nevadí, vás tam čtvrtým. Ale děkujeme za váš čas. Jo, jo, děkujeme. Naschranou. Naschranou. Jaký film se natáčelo na Zelené hoře? To neuvím. Já jsem Černí baroni. Ano. Vážu se k nějaké legendy? Ty Zelené hoře, vůbec. Je vodní poplat a tak. A ještě, kde si víte, kdo odkoupil zámek Zelená hora? Tak to nevím. Nevím, kdo jí vlastní prostě. Já vím, že jí má, patří pod katastr Klášter. Ano. Výborně. Děkujeme. Děkujeme. Děkujeme.